Město Cheb si v letošním roce připomíná 950. výročí od první písemné zmínky o své existenci. Proto jsme na hlavní oslavu, která proběhla v květnu, pozvali nejen významné ústavní činitele ze Senátu, z parlamentu České republiky, ale také čestné občany a zejména delegace z jednotlivých přátelských měst, která město Cheb má. Jsme velmi rádi, že jsme mohli přivítat také delegaci z Nižního Tagilu, vedenou paní starostkou Izájevou, a že přijela nejenom sama, ale že město Cheb navštívili i kulturní soubory, které velmi pomohly a přispěly při těchto oslavách. Občané Chebu si připomínají, že družba s Nižním Tagilem je nejletitější ze všech partnerských měst, přikládají velký význam a právě vystoupení souborů, které tady bylo, a účast politických zástupců jim potvrdila, že to přátelství trvá, že je velmi intenzivní. Rád bych také využil této příležitosti, abych konkrétně poděkoval souborům, které se tady v Chebu zúčastnili a které občanům předvedly velmi pěkné ukázky kultury. Byl to dětský soubor, byl to soubor baletu a byli to také kozáci. Všechna jejich představení a vystoupení se setkala s velkým ohlasem občanů. Velmi milé bylo také setkání s babuškou Marií a s dětmi, které ji doprovázely a které nám připomněly tradiční ruské zvyky. Srdečný příběh všem gražďanům города Nižní Tagil.